Dobrý den. Budu číst dvě básně z výboru Snímky krajiny poezie, kterou jsem poprvé četl v roce 1993 na vojenské základní službě. Srečko Kosovel. Dej mi bolest. Dej mi bolest, ať mnou ještě hne. Jsem spáleniště. Černý strom jen schořel. Procházíš a cítíš závan spáleniště. Dej mi slovo, ať mu ještě uvěřím. Zbyt vším okolím. Jsem spálený strom. Jak se mám rozšumět větrem večerním? Edvard Kocbeck, Němota. Nad hnízdem dovrší krvavý luňák svůj kruh. Přeletí loupežník. A hrůza na ústa něžně mi dýchne svůj vzruch. A o němi můj křik. Jsem loviště a lov, honec a mokrý druh, jsem loviště a lov, pašují na zpátek předivo, chleba snů bez předtuch, nevěda, kde můj krov. Přes příliš klamů, než abych je zachytil v sluch, přes příliš klamů znám. Ticho se odevzdám, mezi démony duch, bez pomoci. A sám.